Opice je infrařád, do kterého patří novosvětské a starosvětské opice. Novosvětské opice bychom nalezli v tropech a subtropech střední a jižní Ameriky a starosvětské opice pak v tropech až horských oblastech Afriky. Opice jsou považovány za chytrá zvířata a z filmů víme, že Hector Barbosa vlastnil opičáka Jacka. Pokud jste video o něm neviděli, najdete ho v popisku. Opičák Jack byl pravděpodobně malpa běločelá. Toto však ale není jediná opice, kterou Hector vlastnil. Další se jmenovala Polly a o ní se dozvíte víc v samostatném videu. Děkuju ti, Jack. Není za čím. Tobě ne, ta opice je Jack.